Lukáš, ty máš takový pěkný boty. Udělej kuk na mamku. Počkej, to ne, to nepošplíchej se, to je na kvítka. Lukáš, babičko, to ne, kubíko, šplíchl do očí. Pojď za mnou, pojď mi ukázat ty boty. Ukáž mamce boty. On chodí aj doma v těch mých. Tak, a zavřeme to. Pojď se ukázat tačkovi, aj ukážeš se tačkovi. Pojď.